nikdo ani hnout jste přepadený! Jestli se nějaký skurvenej otec jenom pohne, tak vás tu všechny oddělám do posledního kreténa! Můj život je jako piják, kde si přijdu jak divák, jak ve scéně DiCapria, když si naloží ten driák. Nebo jako když vytáhli ve hru toho typa, stalo ne v poslední chvíli, vždycky to uměl vychytat. A jindy zase jak Rambo, Rocky, anebo Páka, Wait Cash a Tango, sejmout kamionáka. Nebo jako Arnie, tahat kmeny na zádech, když střílet milion kulek jenom na jeden záběr. Jako Forrest, když mu dá ženy košem, tenhle track je náš útěk přímo z věznice Shawshank. Celý to běží na promítací ploše, mluví s hvězdičkou, co není pro děti koš. Přirovnal bych to k bezstarostné jízdě, jindy zas přeletu nad kukačím hnízdem, jako kdyby to režíroval Spielberg. A věř, že tohle furt není ten poslední výstřel. Já, to spíš krvavej sport, kde si přijdeš jako uprchlík jak Harrison Ford. Často to bejvá drama jako City Hall, ale hudba je náš anděl, naše Drew Barrymore. Jako Robert De Niro, fotr, Kerry byl otr, zuřící bík, kasino, taxikář, motr. Těch dnešních laciných filmů už máme pokrk, radši příběh z Bronxu než při blbej Harry Potter. Zdrhám z kina, jak když homolka převádí fofrovačku. Až natočí dobrý film, zas mít zájem o to začnu. A znovu si spolu užijem ve Vegas tu pařbu. Do té doby budu doma koukat na svou starou plazmu. Jak se jmenuješ? František. Koudelka. No tak se na tebe podíváme. Ty máš ale pěknou tašku. No, zřejmě slušte oddíl, no. STS Vojkovice Brod. Tak vy ne. Abyžo, do druhého družstva. Jsem jako dobyvatel ztracený archiv, filmů mám doma archiv, od komedii z Marfy, pohanební pan Charty, největší fanda Sparty, ještě tvrdší než Sparty, CDček plnej kvartýr, jedu se čtyři z karty. Exploze, klepe se kamera, zapálím si, než zase zachráním vojína Ryana, SSA dělá ramena, prostříleli mu kolena, rány jako zděla, když Verich oživoval kolema. Učení Mela Gibsona, od někud zdáli vyhrává na klavír pianista, Superman se žral krysta, dlouho se na to chystá, odletěl na kryptonita, stal se z něj masochy. Yeah. A Bredovi zbývá jen 7 dní, dostat dost průserů může snad jen 7 statečných, 7 životů, 7 samurajů a 7 keys, přeju mu, ať mu to vyjde, splní si svý heaven dreams. Vůbec nejnebezpečnější šílenci používají střelných zbraní. Teď vykrvácíš. Nemám čas krvácet. Ty ji znáte? Taky mám krvácet. Nic moc. Podojíš mě? A to mi ho teda ukáž. Vy jste ale banda teplej v krdelu. Celá má výpověď. Napište si to a strčte si to do prdele.